Těžko tomu uvěřit, ale včerejší vstávání bylo ještě horší. Detektivní praxe je už prostě taková. Při práci dost pijete a když zrovna žádnou práci nemáte, tak pijete jen tak, abyste nevyšli ze cviku, až se zase nějaká najde. Lidi, co si chtějí najmout soukromého detektiva poprvé, jsou vždycky trochu bezradní, takže většinou sáhnou hned po tom prvním, co jim přijde pod ruku. To bude asi ten důvod, proč mám ještě sem tam nějakou tu práci. A vždycky hrozně spěchají. Třeba tahle ta panička, co mi volá, nějaká Miriam Janusová, chce přijít už za 20 minut. V hlase je nervózní, řekl bych, že sedí v kavárně někde poblíž, celá netrpělivá a nejspíš se za to všechno trochu stydí. Sadil bych se, že půjde o nevěru. A jak to vím? Je to takový detektivní trik. Vždycky jde o nevěru. V tom případě doufám, že vám vyšetřování tak dlouho trvat nebude. Tyhle případy se řeší rychle. Jaké? No, ty s nevěrou. Jak víte, že jsem tu kvůli tomu? Tak poznám vám to na očích, na hlase. Na to, jakým způsobem jste sem přišla a jak tady stojíte. Což mi připomíná, že některé věci je lepší řešit v sedě. Prosím. Takže proč si myslíte, že je vám váš manžel nevěrný? Nevím. Ale ráda byste věděla. Můj manžel vlastní několik večerních klubů, vyhlášených podniků pro místní smetánku. Vždycky proto býval často pozdě v noci pryč. Poslední dobou je to ale častěji než obvykle. Třeba má jenom víc práce. Tohle byste neměl říkat, pokud o ten případ opravdu stojí. Víte, soukromý detektiv je něco jako manželský poradce. Akorát za ním chodí jenom jeden z manželů. Takže jak se k vám chová váš muž? Co tím myslíte? Je na vás prostý, bije vás, nebo vás ignoruje? Ne. To je dobře. To většinou dělají, když už nemají zájem. A nebo je na vás naopak přehnaně milý, kupuje vám květiny, skládá komplimenty. Ne. Tak to je taky dobře. To dělají záletníci, protože se cítí provinile. Mívá občas takové divné telefonáty, se kterými se přede mnou schovává a tváří se při tom, že potřebuje klid. Zkoušel jste mu jednoduše prohledat telefon? Ten se bez telefonu ani nehne. Jednou jsem počkala, až usnul a prohledala jsem mu kapsy. Našla jsem jeden telefon, pracovní, který u něho vídám často. Pak ještě jeden. No, myslím, že mě nebudete potřebovat. Jenže ten byl úplně prázdný, žádná uložená čísla, ani zprávy, ani výpis hovoru, prostě nic. Je opatrný. Tak to už je docela dobrá záminka se na to podívat zblízka. Budu od vás potřebovat nějaké věcné informace. Přinesla jsem několik manželových fotek. Kde je Watson? To ani nechtějte vědět. Můj manžel se jmenuje Erik. Erik Janus. Tak fajn, to by pro začátek šlo. Teď mi zkuste nadiktovat adresy těch podniků vašeho muže a popsat jeho běžný den,
s kým se stýká, jaké má přátele, zájmy, kde se nejčastěji pohybuje. A taky budu potřebovat kontakt na vás. Takže ten případ berete? Znal jsem ho ještě předtím, než jste sem přišla. Půl sedmé. Šerm. Ale přesný parchant. Zdá se mi to, nebo jsem čím dál lepší? Zkus jednou počkat, až tě pochválí ti druzí. To si člověk neudělá sám. To nemá. Tohle by se dalo posoudit jako porušení pravidel. Nebo jako cena pro vítěz. Pokud se nemýlím, vyhrála jsem já. Vždyť říkám, cena pro vítěze. Sakra, co ten tady dělá? Ještě před pár lety to byl obyčejný pouliční kšeftař, celý dychtivý, aby se připletl k něčemu pořádnému. Nevím, jestli byl tak přičinlivý nebo neodbytný, každopádně se pořádně vyšvihl a teď vlastní pár kasín, prý v zahraničí, ale kdo ví, co je na tom pravdy. Na ulici už ho člověk nepotká, jenom se občas něco doslechne, třeba že ta kasína používá k praní špinavých peněz a že se mu tam schází celkem různorodá klientela. Jsem kapku nesvůj, že ho tady vidím. Hradil byl odjakživa obchodníček a tyhle věci se nemění. Takže koho to sakra sleduju? Dobrý, tady Tomsa. Měla byste na mě dneska chvilku? Ne, ještě nic nemám, ale potřeboval bych se zeptat na pár věcí, na které jsem minule zapomněl. Jo, to bych mohl. No a jak to najdu? Počkejte, tohle si budu muset napsat. Tak, můžete. Ne,
Nedochvilnost taky patří k vaší profesi? Najít tuhle restauraci, za to bych si zasloužil příplatek. Většina mých případů není tak složitá jako cesta sem. Takže, co byste rád věděl? Začněme třeba tímhle. Váš muž chodí s tou ženou šermovat. Znáte ji? Nikdy jsem ji neviděla. Myslíte, že... Ne, to nebude ona. Tedy pokud vůbec nějaká je. Toho muže znáte? Ano. Erik nás jednou seznamoval, ale jinak ho vlastně neznám. Jmenuje se, myslím, Hradil. Na křestní si nevzpomínám. To je všechno, co o něm víte. Prý má v zahraničí nějaká kasína. Erik sám dělá do zábavních podniků a Hradil mu nabídl, aby se postaral o vystoupení v jeho kasínech. Ale o to já se moc nezajímám. Váš muž má docela zajímavé přátele. Neřekla jsem, že jsou přátelé. Ale vypadá to tak. Takhle to při okolích chodí, víte? To nevím. Ale děkuju za vysvětlení. Není zač. Jen doufám, že mi příště řeknete i něco, co nevím. Taky doufám. Jsem se bál, že tenhle mejdan zmešká. Je tu chvilku, ještě neví, na koho si může vyskakovat, tak vyskakuje na všechny. Ale tu skurvenou dávku zničit nemusel, ty budu mít svinsky těžkou noc. A možná taky ne. Záleží na tobě. Kvůli tobě bych se mohl snažit. Fajn. Pokud vím, svého času ses ochomítal kolem Hradila, než se mu začalo dařit. Jo, lozil jsem mu za prdelí. A teď? Jsem tam pro ně něco udělám, když je potřeba. Ale na sklenku mě už nezve, hajzl. Potřeboval bych něco zjistit. Mám teď případ, kde jsem narazil na Hradila a nějakou ženskou, co se kolem něj točí. Mohl by ses poptat, co je zač? Zase nevěra? Sklapni. Jo, a taky mi zjisti, co má společného Hradil s podnikatelem jménem Erik Janus. Prý spolu mají nějaké obchody a mě by docela zajímalo, o co v nich jde. Teda, pokud máš zájem. Jako bych měl kurva na vybranou. Utopená v sametu neonových frází. Každý večer čekám, úsvit nepřichází. Přichází úsvit, věčně trvá noc. Jsi mi stále cizí, ty Olomouc, yeah, ty Olomouc.
oblečená v sametu na loži z černých sazí. Denně usínám, noce už mě mrazí. Přichází úsvit, věčně trvá noc. Jsi mi stále cizí, ty Olomouc. Yeah, ty Olomouc. Koho znáš? Myslela jsem, že to byl jeden známý, ale spletla jsem se. Hezky zpíváte. Díky. Může vás tu člověk potkat často? Snad nejste můj fanoušek. Přemýšlím o tom. Tak přemýšlejte rychle. Ráda by si něčeho napila. A pozvání od fanoušku většinou neodmítnu. Vy máte asi hodně fanoušků. Většinou stačí jeden na celý večer. Dal bych si becherovku s ledem a tady pro slečnu. On už bude vědět. Takže jste tu čekal celý večer, abyste mě pozval na skleničku? No, vlastně jsem chtěl pozvat tamhle tu blondýnu, ale vy jste byla rychlejší. A taky jste se pozvala sama. Jenom se vám tom trochu pomohla. Budu už muset jít. Mám tu ještě nějakou práci. Jo, to já taky. Až budete mít někdy čas, zastavte se. Bývám tu teď skoro každý večer. Takže na viděnou, slečno. Valerie. Marek Tomsa. Proč jsi tak zamlklá? Jsem už docela unavená. Chtěla bys jít domů? Radši ano. Ty už jen nejspíš nepojedeš. Rád bych, ale musím ještě zařídit pár drobností. Dobře. Uvidíme se dál. Thank you.
Šéfe, nerád vám kazím večer, ale někdo se na nás nalepil. Ty víš, co máš dělat. To se tolik bojíte odmítnutí? Léta praxe mě naučili, že s tímhle lidé bývají zdílnější. Platí to Juholek? Nebude vám snad vadit, když vás během naší konverzace můj méně trpělivý kolega prohledá. Klidně, ale musím vás upozornit, že bývám lechtivý. Klidně se smějte. Si hlídá, jestli ho někdo nesleduje a tahá sebou ozbrojenou ochranku. Jestli je tohle obyčejný kurevník, měl bych vrátit svou falešnou licenci. Pěkně jsem to posral. Teď si dá pozor, aby se k němu nikdo nepřiblížil. Budu na to muset jít oklikou, dát dohromady víc informací. Mohl bych se poptat té zpěvačky. Třeba něco zaslechla. Navíc, i když nebude nic vědět, nemusela by to být zrovna ztráta času. Co? Potkala jste dnes na baru nějakého ctitele? Potkala, ale odmítla jsem ho. Tak mě doufám neodmítnete. To nevím. Dnes mám zvlášť chuť říkat ne. Chcete své z domu? Ne. Máte už na večer nějaké plány? Ne. To je divné. Proč? Moje plány se točí hlavně kolem vás.
A jaké to jsou plány? Ukážu vám je. Spát. U mě to vypadá stejně. Patří ten bar. Jmenuje se Janus. Mluvil se mnou jenom jednou, když mě přijímal. Chodívá tam často. Je docela příjemný. Prý tam chodí samý pracháči. Říká se to. Ale ona mojí gáži to poznat není. Začíná mít pocit, že máš zárost na mojí práci. Můžeš být klidná. Ještě nevím, jestli je pro mě ten bar dost dobrý. A já? Až přijdeš. Fakt dusné kafe. Dělej si pohodlí. Jediné peníze má v peněžence. Ne. My tady nejsme kvůli penězům, ale kvůli informaci. Aby to proběhlo rychle, tak stanovím pravidla. Já se budu ptát, ty budeš odpovídat. A to do té doby, dokud nebudu spokojený. Je ti to jasné? Takže, ke komu jsi nám nastoupil do kouta? Prohledávání teď můžeme přeskočit, ne? Co chcete? Pro koho děláš? Myslel jsem, že pro tebe. Oceňuju tvůj vražedný smysl pro mě, ale spěchám. Pro koho děláš? Teď zrovna nic nemám, ale něco by se mi hodilo. Nevíš o něčem? Náhodně nalezeno tělo zavražděného muže v lese mezi Přerovem a Olomoucí. Muž byl zcela nahý, v okolí nebyl nalezen jeho oděv ani žádné doklady. Pravděpodobnou příčinou úmrtí bylo uškrcení. Policie proto žádá občany o spolupráci. Jedná se o přibližně 30 let starého muže, štíhlého a vyšší postavy, krátkých světlejších vlasů. Zvláštností je tetování na předloktí levé ruky. Pokud můžete poskytnout jakékoliv informace k případu, neprodleně prosím kontaktujte olomouckou policii. Jmenovitě kapitána Zemana.
si něco? To nic. Udělala jsem z toho nějak špatně, je to na mě těžké. Pojď, zavedu tě do koupelny, opláchneš se. Sobak. To nic, jen to dojez, zvládnu to. Zavedu tě tam. Ne, ne, dojez, vystydne ti to. Jsi doma, Eriku? Říkala jsem si, že bych měl být s tebou, kdyby se ti zase udělalo zle. To je o tebe hezké, ale nemusíš to zůstávat jen proto. Pomalu si začínám zvykat, že jsem tu na všechno sama. Pozdě. Ne. Já vím, že bych se ti měl věnovat víc, ale máme teď v práci nějaké problémy, které se musí vyřešit. Ale neboj se, už to nebude trvat dlouho. Pak si spolu někam zajedeme. Můžeš si vybrat, kam bys chtěla. To je jedno. Hlavně, aby to bylo s tebou. Co pak? Nic. Už večeřel jsi? Ještě ne. Čekal jsem na tebe. A kde jsi vůbec byla? S Irenou. Zašli jsme na koktejl. Jo, pozdravuj tě. Je fajn, že jsi někam vyšla. A jak se má Irena? Docela dobře. To ty? Něco jsem zvládl sám, ale někdy by musela pomoci donášková služba. Hmm.
Ano. Ne, nebudíš. Ano, jak dlouho? Aha. Tak ahoj. Dobré ráno. Zdravím. Chtěla jsem se zeptat, ta zpěvačka, co tu zpívá, je tu? Není. Proč se ptáte? Moc se mi líbilo, jak včera zpívala, tak jsem jí o tom chtěla říct. Byl to pro mě zážitek. A to nejste chlap? To doufám. Nevíte, kdy přijde? Ta už nepřijde. Cože, jak to? Snad se nic nestalo. Včera dala výpověď. Mluvila o tom, že musí hned odjet z města. Takže už ji asi těžko najdete. Asi se jí tu moc nelíbilo. Asi. Tak vám děkuju. Vlastně ani na ní za co, že jo? To byla šéfova stará? A jo, byla. Ten zmetek si vždycky měl vybrat. Dám Gabriela. To jste vy? Záleží na tom, kdo se ptá. No, já se ptám. Najela jsem si pana Marka Tomsu a z jeho deníku jsem vyčetla... Neznám žádného Tomsu. Z jeho deníku jsem vyčetla, že vám zaplatil, abyste prověřil jistého Hradila a Erika Janus. Poslal vás Hradil nebo ten druhý skurvisin? Takže víte, o čem je řeč. Nevím, vypadněte, nemám na vás náladu. Takže ho znáte. Bohužel. Ale nevím, proč bych zrovna vám měl něco vykládat, ať si za mnou dojde sám. Víte, myslím, že je mrtvý. Mrtvý? Ano, mrtvý. Slyšela jsem v rádiu. Nemám rádio a nezajímá mě, co tam vykládají. Stejně jsou to všechno jenom keci na oblubování lidí. Tomsovi se určitě nic nestalo. Ten hajzl má sakra tuhý kořínek. Snad by vám pomohlo tohle. Tak se to dělá, ne? Podívejte se, paninko. Já skoro nic nevím. Mám adresy takových těch domů, však víte, co myslím, ne? Nevím. Povídejte. Když si chtějí zapíchat, jasné? Jsou to nějaké lepší bordely, kde jim ty kurvy poskytnou i dost neobvyklé služby. Tady to mám napsané. A jak je s tím spojen Hradil? A jak Janus? Hradil ty bordely pro pracháče vlastní. Ten Janus nevím, zatím jsem to nezjistil. Snad je to jeden z těch uchyláků. Dal už na to ale seru. Jestli se Tomsovi opravdu něco stalo, tak nehodlám nasazovat svůj krk. Mám ho docela rád. Neřekla bych. A navalte ten deník. Jo, a taky navalte ten zbytek prachu, co máte v té svoji peněžence. Nedám vám ani jedno. Ten deník potřebuju a za to, co jste mi pověděl, jste dostal až příliš.
Tady místo Olgy a Niny? Mhm. Ti je chvíli kabát. Ti brzo vezmu. A co je s nimi? Odvezou je na západ za lepším. Kam? To se neví, tak nejdřív asi do Hiltonu a tam to znáš, ne? A ještě jsou tady? Odvezuji až ráno po šichtě. Nechodí sem náhodou. Ha! Co tu chceš, ty špinavá čupko? Vypadni a zavři za sebou. Kde jsi tu vzala, co? Tak mluv kurva, na něco jsem se tě ptal do hajzlu. Já jsem si jenom spletla dům. Tak to jsi teda kurva spletla. Tady šlapou moje holky, rozumíš? Tady taková špína jako ty nemá co dělat. Já už jdu, já jdu prdě. Do prdele půjdeš. V mým rájonu šoustat nebudeš. Jestli to chceš mít, tak já ti posloužím. To se ještě podívíš, co se mnou zažiješ. Thank you.
Tak to mi to nestačilo! Au! Co je, kurva? Prohledej tu kurvu! Čupko zasraná! Utopená v sametu neonových frází. Opiče! Každý večer čekám, svět nepřichází. Naskoč! Přichází úsvit, věčně trvá noc. Jsi mi stále cizí, ty Olomouc, yeah, ty Olomouc. Jsem se celkom spotil. Toto na semináři teda neučil. Vy jste kněz? Zvláštne, že? Před pár rokmi by som si to takisto nepomyslel. No, mě to nenapadlo před pár minutami. Mimochodom, Paľo Knox. Miriam Janusová. Viete, někoho hľadám. Možno ju budete poznať. Obchádzal som miesta, kde by sa mohla nachádzať a potom som vás videl utekať, tak som si myslel, že... Moment, ja nejsem prostitútka. Nie? Vy ste taky nevypadali ako kniez, je to převlek. Taky se snažím na něco přijít. Tak to musí byť celkom dôležité, keď ste sa takto prezliekli. Vlastne, proč bych vám to neřekla, vždyť ste mi dokonce možná zachránil život. Můžeme to brát jako zpověď, ne? Keď vám to pomůže. Můj manžel možná chodí do jednoho z těch domů. Myslela jsem, že je mi nevěrný, že má milenku, ale možná tam jenom chodí proto, že se mu nedostává doma něčeho ode mě. Slyšela jsem, že některé služby v těch domech jsou dost neobvyklé, nechutné. Promiňte, nechtěla jsem. To je v pořádku. Kdo vám povedal o těchto neobvyklých službách? Jeden známý. Milujete svého muža? Miluju. Velmi. I když je pravda, že poslední dobou se mi moc nevěnoval. Možná udělal něco, co... Urobil něco zlé? Ano. Jste si tím jistá? Ne. Tak jisto, jako jste si nejistá tím, že či chodí za prostitutkami.
Ano, ale ta nejistota je hrozná. Už bych radši byla, kdyby měl milenku. Ale jestli se tahá s prostitutkami. Chápem vás. Ako som už hovoril, niekoho som tam hľadal. Jedného dňa totiž prišla do kostola jedna dievčina, bola úplne vyčerpaná. Pripravoval som sa zrovna na omšu a tak som si len myslel, že prišla o niečo skôr. Slečna. Snažil som sa s ňou rozprávať, chcel som sa dozvedieť jej meno, odkiaľ je a čo tu vlastne robí. Ale dlho som z nej nedostal nič, len pár viet. Až potom, keď začali zabrať prášky, sa ukázalo, že po česky vie celkom dobre. Prosila ma, aby som nevolal na políciu, že nemá doklady, že je tu na čierno a že nechce naspäť. Trochu som na ňu naliehal, aby mi povedala, čo sa jej stalo, že inak jej nemôžem pomôcť. Že vraj si zaplatila spoločne so svojou sestrou nejakých ľudí cestu sem. Mali jej tu zaistiť aj prácu. Lenže, keď sa sem dostali, dozvedeli sa, že náklady na cestu sa zdvihli a že tá práca je prostitúcia. Samozrejme, napadlo ma zavolať hneď na políciu. Lenže ona neprišla do kostola kvôli polícii, ale kvôli tomu, že hľadala útočisko. Naviac mi povedala, že jej sestru odviezli niekam inám a že sa o ňu bojí. Dala mi adresu toho miesta, kde ju držali a ja som sa tam šiel podívať. Podej mi bouchačku z kastlíku. Já nejsem reper. Igor. Já nejsem reper. Já se ještě nevykrvácem. No co je? Poriadku, nemusíš sa báť. Táto dáma potrebuje tvoju pomoc, potrebuje sa niečo spýtať. Nechám vás súkromie. Keď sa budem vracať, trikrát zaklepem. Neviem, ako by som vysvetloval, keby vás tu niekto našiel. Dobrý deň. Tak, a teď nám hezky výklop, kam jsi schoval. A to zabudni, to je spovedné tajemstvo. Určitě jsi o tom počul, jsme v televizi. Jestli mě budeš srát, tak uvidíš ten tanec. To zkus, jsem celkom dobrý tanečník. No moc si nesmíte srandy s to, nebo už se smáte přestat. Jsme vlastně plastičtí chirurgové, rozumíš? Tak si správte na zájem ksichty, abyste mohli mezi lidi vyhajzli. Ksidle!
Ukážu ti teď fotku jednoho muže. Musím vědět, jestli jsi ho náhodou tam neviděla, nebo jestli třeba nebyl u tebe. Všechny chlapy si nepamatuju. To nevadí, zkusíme to. Znáš ho? To je on. Kdo on? Ten chlap, co nám slíbil, že nám tady sežene práci. Uvěřili jsme mu. Pak nám řekl, že se naše cesta nečekaně prodrážila. Že mu ty peníze máme vrátit. Když jsme mu řekli, že nemáme z čeho, přinutil nás k prostituci. Nechtěli jsme, ale on nás nechal zmlátit. A pak nás odvezl do jednoho domu, kde byli další lidi. Bíli nás a znesilňovali. Pak mě odvezli do toho domu a už jsem ho nikdy neviděla. Nikdy tam nechodí. Jenže dívkám, které chtějí žít lepší život. Okláme je a prodát jim prosátum. Nikdy na nás nesáhl. Jen k tomu dával příkazy. A u toho se tvářil, jako by byl náš přítel. Čupko zasraná. Když nám neutečeš. Akorát nevím, jak zaplatíš svůj pobyt, když budeš mít rozřezaný ksich. Odvej tu Čupku do auta. Jasně. Já se postarám o Janu sobou starou. Ten muž, který vás podvedl a předodil pasákům, je můj manžel. Ale neboj se, tobě a tvé sestře už se nic nestane. V 5 hodin půjdeš na policii, vyhledáš kapitána Zemana, všechno mu řekneš. Co nevíš, jsem ti napsala sem. Jsou tam i adresy, nejenom těch domů. Vím, že jsi nechtěla jít na policii, ale věřím. Thank you.
všechno. Co děláš? Vím. I policie to ví. Všechno jsem jim řekla. Všechno. Dobře. Miluješ mě?